dámy a páni, Jan Kraus. Děkuji, dobrý večer, dámy a pánové, děkuji, učtivě, dobrý večer. Děkuji, učtivě, dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji, učtivě, dámy a pánové. Určitě si pamatujete sami, že se dlouho říkalo, že ta regionální politika má tu výhodu, že tam se ty politici tak nehárají, který je kdo strany, protože tam řeší odpady a studně a čističky a tak dále, takže komunisti, levice, pravice, všechno je trošku mírnější nebo hodně mírnější, protože řešejí ty věcní problémy. To se ale teďko změnilo zejména v Praze, protože my jsme se tady pustili, lépe řečeno Praha, my ne, já ne, ale Praha, do zahraniční politiky. Piráti ty vyhlásili válku Číně v podstatě, ale zatím to vypadá nadějně, ale teď to chtějí ještě připoštouchnout Tajvanem, takže uvidíme. Kdyby se objevilo něco zářivého na nebi, bude to bomba, ale to nevadí. Topka ta nesnáší koněma v Dejvicích a ODSka tak chce v Řeporích hlasovat. Čili sochy. Sochy, to je naše tradice. Víte, co bylo s Masarykama? To jsme furt sundavali, dávali zpátky, nevím, kde jsou dneska. Ale tak já bych rád navrhl takový řešení. Ten koněv, co tak vadí Topce a pobuřuje to Rusy, tak a zase na druhou stranu v Řeporích těch Vlasova, který ho tam nemají, tak jedna možnost by byla udělat tomu koněvovi brejle a převízo do těch Řeporí. Tím by se z něj stal Vlasov, Topka by měla v Dejvicích pokoj, že tam má volno a ty by měli svýho Vlasova. A Rusům by to mohlo taky vyhovovat, že to není tak úplně kach, protože bychom řekli, že to je vlastně koněv v Řeporích. No. Do toho by se dali ty vysvětlující cedulky a druhá možnost je, kdyby tohle nešlo, tak případně tomu koněvovi uříznout hlavu a dát mu jinou a udělat pár rezervních soch pro Prahu, který by se mohly použít pro kohokoliv. Podle toho, která politická reprezentace bude na magistrátu nebo v těch čtvrtích, by si vždycky řekli, kdo to vlastně je. A může to být kdokoliv. Ideální a hlavně by nebyla válka.